Dobrý den a vítejte na AV Dnes se podíváme na nový televizor Sony, který má vestavěný operační systém Android TV. Android TV plní u televizoru Sony takovou tu nadstavbu pro Smart TV. Například výběr vstupů je z prostředí Android TV, ale televizní vysílání se chová jako na obyčejné hloupé televizi. Tak to tedy vypadá například ČT24. Je tady i taková nadstavba, například s tiskem Action menu na dálkovém ovládání. Máme jednoduchý přístup k položkám. Nový firmware tady přidal i možnost vyhledávání tweetu na Twitteru s hashtagem aktuálního pořadu. No a pokud přepnu na režim obrazu a nastavení, tak se to chová jako televizor Sony. Android TV tady nějakým způsobem nefiguruje. Android TV také nemá vůbec žádnou spojitost s programovým průvodcem. Vypadá standardně bez nějakých nadstandardních možností, snad jen v rámci. Tady těch podrobností můžete stisknout Hledat podle názvu, což spustí vyhledávání Google a zobrazí například informace z YouTube. Takže můžete k aktuálnímu pořadu najít nějaké doplňkové možnosti potom takto tímto vyhledáváním. No, my se ale rovnou podíváme do toho prostředí Android TV. To už jste mohli vidět v naší recenzi přehrávače NVIDIA Shield Android TV. Na prvním řádku jsou doporučené položky jednotlivých aplikací. Ty sem mohou dávat to, co si myslí, že by vás mohlo zaujmout, ale nemá to žádnou souvislost s tím, co opravdu na té televizi děláte. Dále, vybrané aplikace, to opět má na starosti Sony. Nemůžete si sem vybrat nějaké položky. Co je také zajímavé, v rámci Sony Select máte aplikace, které nejsou jinak nainstalované samostatně. Takže například se takto můžete dostat do přehrávače VojoCZ, můžete se tady přihlásit a přehrávat. Filmy a seriály na voju, to je na televizoru podporováno, ale pokud byste toto chtěli najít v seznamu doinstalovaných aplikací, tak to tam zkrátka není. Je to součástí pouze tady té položky Sony Select. Následují vstupy. To tady si Sony vyřešilo v rámci Android TV, a tato část dolů už je potom čisté Android TV, tedy aplikace pro Android TV a hry pro Android TV. Dále je tady nastavení, kde Sony míchá nastavení pro Android TV a současně pro samotný televizor. Takže například tady je nastavení pro osvětlení LED na televizoru na přední straně, ale stejně tak je tady i možnost zobrazení nainstalovaných aplikací. Ty aplikace můžete instalovat klasicky z Play Store nebo si je sem doinstalujete přímo z samostatných APK. Tak se například dostanete i k tomu, abyste si doinstalovali Netflix který má jinak na dálkovém ovládání samostatné tlačítko a spouští tuto aplikaci. V rámci nastavení pak máte tady ještě připojení sítě. Můžete připojit i DualShock 4, tedy ovladač pro PlayStation 4 a hrát hry na televizoru s tímto ovladačem. Podstatné je, je tady podpora pro Chromecast, tedy Googlecast. Na mobilním telefonu to můžete spárovat a přehrávat obsah přímo na televizoru bez žádných dodatečných krabiček. Podstatné také je, že síť můžete používat nejen bezdrátovou, ale i drátovou, takže můžete mít ten Chromecast spolehlivější drátové verzi. Další nastavení a potom jsou tady i účty. V rámci Android TV můžete mít pouze jeden jediný Google účet. Pojďme se podívat na ty aplikace, třeba na nějaké ty hry. Problémem tohoto televizoru, nejen u těch her, ale i u přehrávání videa, jak si ukážeme, je přece jen slabý výkon té platformy. Mediatek vyrobil speciální procesor pro Sony ten si poradí s většinou takových těch základních úkolů pro přehrávání videa, ale pokud to budeme používat na nějaké hraní her, tady vidíte, že to přímo podporuje i ten dálkový ovladač Sony, tak už přece jen trošku narazíme. Ty modely jsou značně zjednodušené, textury jenom obyčejné, a i s takovými velkými grafickými omezeními ten televizor má přece jen hodně, hodně moc práce, a není to úplně plynulé. Jsou tady nějaké základní, takové ty grafické efekty, jako odrazy a podobně, ale pokud jde o nějakou plynulost, tak. Nedá se to srovnat i s nějakým obyčejnějším mobilním telefonem. Výkon je tady opravdu tak na, na úrovni mobilního telefonu nižší střední třídy. Ale můžete tam připojit GamePad z PlayStation 4 a hrát to nejen tady tím dálkovým ovladačem. Pokud budeme přehrávat, tak Sony a Mediatek se hlavně chlubí tím, že to podporuje 4K, můžete streamovat v H265 a podobně. To platí opravdu pro ty aplikace pro streamování. Takže když vezmeme například klasicky YouTube aplikaci, tak můžeme tady pustit nějaké video příklad pustíme tady hudbu a to se nám bude plynule přehrávat 1080p. Je ten televizor má rozlišení, je jenom Full HD, takže tady to se bude přehrávat naprosto bez větších problémů. Pokud ale budeme chtít něco víc, tak narazíme. Jde totiž o to, že tím, že ten procesor je takový neobvyklý, je skutečně jenom v televizorech Sony, tak například kody není tak úplně optimalizovaný pro tuto platformu. Pokud tedy budeme mít e, nějaký náš vlastní obsah, testovací soubory, které používáme, tak tam už přece jen trošku narazíme. Pokud budeme přehrávat základní 1080p základní zvuk, tam to bude fungovat. Tedy řekněme takové ty klasické seriály, základní filmy a podobně, tak tam to bude fungovat. Pokud ale budeme chtít něco víc, tak budeme mít problém. Tak to tedy například vypadá, když budeme chtít přehrávat Samsung demo. Tedy to video, kterým testujeme, jestli přehrávače zvládají i náročná videa. A v tomto případě se nám nepřehraje. Dostane se to do nějaké takovéto situace. Pustím 720p video s DTS zvukem, jede obraz i zvuk. Toto funguje. Pokud ale budu chtít něco náročnějšího, tak mám smůlu. To stejné platí i, pokud bych přehrával tady to video v kodeku H265. To radši ani nebudu zkoušet, protože ono to pak se chová přeci jen trošku zpomaleně a nedostali bychom se tady k dalšímu videu. Toto je například aplikace pro video, která je opět přímo od Sony je ušitá na míru tomu hardwaru. Takže tady se nic nedekoduje nějakým způsobem softwarově. Všechno tady funguje čistě pouze na úrovni hardwaru. A pokud tady budeme přehrávat to Samsung demo, tak Zkrátka nám to oznámí nepodporovaný formát videa. Takže ta, na úrovni hardwaru to tady není. Můžeme ještě zkusit MX Player, kde je ta podpora přece jen o něco lepší než v případě kody. Tady nám to něco přehrává musíme přece jen tady opravdu musíme víc čekat. Je to takové přece jen pomalejší, než bychom čekali. Tak podíváme se tady do videotestu a pustíme si Samsung demo. Klidně začneme od začátku. A Tady se nám video přehrává, ale ne plynule. Je tam vidět zpomalení, záseky, není to použitelné video pro sledování. Ale nějakým způsobem jsme to video na obrazovku dostali. A pokud budeme přehrávat tady to 4K video, tak tady nás to rovnou poslalo pryč před tímto, ale například přehrálo aspoň první snímek. Ale jak vidíte, ovládání je tady docela příjemné. Dá se na něj zvyknout, můžete si doinstalovat Android aplikace, například pomocí file exploreru, což je klasická Android aplikace, můžete si stáhnout APK hodit ho do televizoru a používat. To vám ty ostatní platformy jako Firefox, Tizen nebo WebOS nenabídnou. Zase na druhou stranu, pro úplné lajky by tady to ovládání mohlo být přece jen o něco složitější a naučit je, kterou aplikaci na co používat, může být trošku náročnější. Co je tady u této televize, tady to nejdůležitější, podporuje rozhraní pro Chromecast, takže zkrátka na mobilním telefonu si vyberete co, co chcete přehrát a pustíte to do televizoru. Je to velmi jednoduché, funguje to skvěle a můžete tak používat většinu aplikací. Pokud ale chcete, můžete sem doinstalovat nějaké základní hry, ne ty nejnáročnější, No, a potom i aplikace pro Android a specificky pro Android TV. Podpora videa ale není tak dobrá zatím, možná se to nějakým způsobem zlepší, pokud se tato platforma, tento čip se rozšíří, tak pro něj i například ten mixplayer nebo kody budou mít aktualizované vlastní aplikace. To bylo tedy základní představení platformy Android TV na televizoru Sony.